most person alive? Kopiće, jedno 100 papira! Glome, ponidi! Puta, treći se kao punaj stroji, niti kao naš čivu vriti, to sad nešto hoji. Puta, prezno si nasvičili za den, čela ješće tu gdje nikdo dneska uzme šade. Puta, ko sa kruto slova peto, ne egzida tiče, rupe su tu prave peto, lebo kruto. Ale si to pripravili na vás, to je proti dneski hodí, oče naša zdrava. Na nové auto, za to spolu prácou, s jobou, tak rovno jedne na to. Na naše výdrení, proti stopou, kde mi má to nové auto. Jožo, odpravča, hovorím vám, jdem na to, ale co to je náročo. A když se tě popoděkám, představit tě začínám, když si zabít, že je rozměr, na teček začínám. Dáme do toho, co nás jeme, co nám nejde do hlavy, a to, co nás baví, a to, co nás nebaví. To už je tu a to se vdávat, bojovat a vidět si nebrzy spolu vdávat. Máme vlastně pokoví a to je vlastně líbí. Může mi vás písopit, někdo neverí. Na ty člověk kritizuju, jo, tak si to sám. Že tě je člověk, že čo tak velkom bolkám. Čo tak velkom bolkám a na to by je to slušný nástav. Že tě si čokám a toto je tě slušný. Na ty člověk píču, a to je nekaj zvrchu. Hodinka, bavte sa, tancujte, takže aby ste čisto týmto fúkom. DJ Jazzy, ďakujem.